Jako já nebudu pušovat, když tam jedeme dva. Kam proč cápek prostě pušuje? Kam ten leopard jede? Ser na to, kámo. Evidentně všechny heviny licem. Ne, jsi vyplašil, ty vole. Čum leopard zdechne na FVčko, jak to, že svítím? What? Co mě rozsvítilo? A mě něco rozsvítilo, já nevím co, tady nikdo není. Kámo, ten leopard si hodně věří, kámo. Co tady po něm střílí? Jo, tamhle mě spawnuly ty pepegy. A ne, neuvidím, že jo. Kde jsou všichni? Je ten týpek úplně netrpělivý, ne? Já dingo, tak dozadu. Vymará, ti zkusím pomoct. Ale já na ně nebudu mít... Hele, odhaleno, už jede. Vole, já jsem se zrovna otočil. Já ho probil! Kámo, 290 na goldu, já ho probil do věže vedle děla. Vole, a je to APčko, no. A velká ráže taky. Už to stahuje, Pepega. Ta jich kobra to jedna stáhla, koukám. Vidíš ho, Vejmaro, spušuje? Utíkej, utíkej, utíkej. Já ho zkusím... Zkusím ho, jestli na něj uvidím. Ne, nevidím, počkej. Ne, nevidím, takový kousek. Ty vole, tohle dělo rozhodně není na dálku. To úplně spadlo, prostě úplně random dolů. Ale pušou dva. Když vyjede kousíček. Esky! Mantikora napravo, jo, pozor. Sheridan, a on něco mě rozsvítil. Ten objekt je furt tady. Dobrý, já tady furt někoho držím. S leopardem, takže pohoda. Ono jde vypušovat s tou šelmou. Hezké! A šelma zdechne. A oni mají full antikoru. Tam ta strana nám padne za chvilku. Co? Ne, to je debil! To je debil ten leopard! Ty vole! On se převrátil. A co mám tady teď jako dělat sám? Ježišmarja, to je debil, to jsem neviděl. On se zvedl, let's go. Ne, nepušuj ho. Co dělá? Proč pušuje? Teď má 300 HP. Ten objekt tam furt kempí. EVčko, let's go. Já tady držím prostě tři tanky s leopardem, který má 300 HP. Do prdele. Pojď s tou kobrou.
Kama má furt plný životy. Přes 3200 života, Weimar. Co toho ještě potankuješ? Ty vole. Žiješ? Jo, já mám plné životy, já to tu se snažím spotit. Nebo ne, že snažím, skoro čekám, kdyby to budu pušovat, aby se nebudu spotit. Kurva, já jsem se otočil strašně pozdě. Šelmo, utíkej. Já na něj nevidím už. Šelma down. Dobrý no. Teď nám půjde lightko záda. Já kdybych odsouval. Když tam je to, proč je to? Pojď, já ho vidím, ty vole. Ale nemám depresi. No možná? Čekej, vidím ho? Zaměř to. Jo, ty vole, kámo, sniper elite. Leopard down. Ne, neumírej. Ty vole. Kámo, zapte ho toho objekta. Už mi jde záda, proč je to? Jde mi záda, proč je to? Já ho nespotnu. Máme schodil strom. STBák mě střílí. A už mi zase dali munici, po druhý. Záda. Já jdu, jsem prdeli. Já nemůžu, on z vaší strany už střílí, tamhle TVPčko. Přímo před tebou je TVP, mě střílí. Já už fakt nevím. Už je u vás. Ale vidím ho. Ty vole, ono to netrefí. No, Sheridan Weimar. Ten čar futur to umě najítí. Nafigoval to tam. A už to moc jako neudělám tady. Kamu, já mu dal pásy. APčkem. Tak kdybych střílel heat prostě. Kamu, ne, já už na to nemám prostě. Kamu, on to tam měl zelený, do vany a neprostřelil jsem ho. A pak jsem ho prostřelil do věže, kamu, vedle děla. No, máš. Máš víc. Ach jo. No, naše EVčko 0, Shellmount 300. Ach jo, GG.